Půjdu směrem ke kameře. To se pak nevylezu. Já se budu tlemit u toho, vole. A co máme dělat? Hej, Matěj, moc to nepřibližuj, ať mi není vidět na držku, jo? Je pile, ty to máš zaplý? Ne, tak, pičo. Rázní a smělí a s hrdými čely chtějí se dělit o zážitky své. Kouzla a divy jdou staletí s nimi, i tajemství šťávy, jež nedají si vzít. Jsou hrdí a vědí, že silou medvědí se kdykoliv budou za správnou věc být. Méďové skáčou jako míčky gumové, dřív vězích již mají úroveň. Gumíci méďové, gumíci méďové. Beníne, tak pojď. Beníne, pojď, vole. Ale dělej něco.